Studenti Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, Fakulty multimediálních studií, natočili krátkometrážní dokument o třech úspěšných českých youtuberech. YouTube má 10 let a meziročně narostl čas strávený uživateli na YouTube o 60%, takže u takového poměrně starého projektu je to pořád úplně úžasné číslo. A poslední číslo, které s váma nazdílím, je 20 000 fanoušků, který přišli minulý měsíc na YouTuber festival YouTubering, což je taky takový menší okresní město. Ten film vás zavede do zákulisí světa tří YouTuberů českých. Prvním je Nayfake, což je YouTuber, který má kanál s řekněme 380 tisíci odběrateli. Odběrateli je vlastně řekněme loajální fanoušek, který se vrací a sleduje obsah na tom kanálu pravidelně a dostává oznámení o nových videích. Ten kanál má přes 2 miliony zhlédnutí každý měsíc. Druhým YouTuberem, kterého dnes uvidíte v tom dokumentu, je Tomáš Kánský a má kanál Touha s Tomášem a má asi 22 tisíc odběratelů a asi 100 tisíc zhlédnutí každý měsíc. A třetím kanálem je kanál Martina Roty, který možná znáte pod názvem Naprosto retardovaný. A to je kanál, který má přes 130 tisíc odběratelů a asi milion zhlédnutí každý měsíc. Co na to říká publikum? No. Poprosím Tomáše Pořízka, producenta filmu, Lenku Damáškovičkovou, režisérku filmu a Luboše Mořického, kameramana filmu. Jaký to byl zážitek takhle vidět váš vlastní film vlastně na plátně? Mít film veřejně promítnutí na velkém plátně je vždycky velký zážitek. Já jsem teda čekal trošku větší potlesk, ale třeba to ještě přijde. Já jsem ten potlesk slyšel, takže byl tam. Sice slabý, ale byl upřímný. Zeptám se, jak vás napadlo vlastně natočit dokument o youtuberech a případně znali jste ty zahraniční obdoby? No, napadlo to mě a musel jsem splnit nějaký práce vlastně do školy a chtěl jsem udělat něco sami blízkýho, což je vlastně dokumentární styl. A ještě ty obdoby neexistovaly zahraniční, takže ještě jsme se nemohli tolik inspirovat, neviděli jsme to a řekli jsme, že uděláme dokument, uděláme to o tom sami blízký, co znám, koho znám, co jsou youtubeři a tak to vlastně vzniklo. A jak padl výběr právě tady na Tomáše a Nayfake a Martina? Proč jste si vybrali právě tyhle tři youtubery a ne třeba někoho jiného? Já jsem se snažila vybrat prostě lidi, u kterých jsem měla pocit, že se snaží těm druhým něco předat, že mají vlastní názor na věc nebo vlastní názor na život a snaží se to předat někam dál, takže to mají ti tři společné. To je i třeba otázky, které já jsem dostávala, proč jsem se nevybrala třeba ti, co jsou nejsledovaní a podobně, protože pro mě to bylo důležité, aby tihle tři měli společné téma. A kdyby tyhle tři do toho nešly, tak bych musela hledat nový koncept a nové téma celého toho dokumentu. Pro mě to bylo důležité, aby to bylo spojující. Pánové, zeptám se vás, jak jste reagovali, když za vámi tady studenti Univerzity Tomáše Bati přišli, že by o vás jako rádi natočili dokument? Můžu nás poprosit o nějaké zamávání do kamery těch lidí, které já se neproběhnu nejdřív youtubery a pak vás poprosím, abyste nějakým způsobem udělali bordel. Pokud vás to bavilo, pokud ne, tak udělejte prosím bordel, protože je dneska krásně a my jsme mega rádi, že jste přišli. Můžete tam zamávat, díky. A poprosím vás o nějaký aplaus, jestli to stálo za to. Škoda, že vás nevidím všechny. Wow, jste skvělý, děkujem. Tak to je za nás, za youtubery. Motivace jinak.
OK, já už jsem skoro zapomněl otázku. Ta otázka byla, co jsme, jak jsme reagovali, když to... Přesně tak, Martine. Jako v tu chvíli, já jsem si říkal, že asi nepůjde o nic super kvalitního a tak, ale chtěl jsem... Já jsem neměl tušení, jako... Ano, znal jsem tady Tomáše, ale neměl jsem tušení, že to bude právě takovýhle kvality, takže jsem si jenom řekl, udělám dobrý skutek pro lidi, kteří chtějí něco natočit. Protože jsem si říkal, jako lidi, co chtějí něco natočit, by měli něco natočit. To je to hlavní. No a u mě to asi bylo tak, že jsem se to dozvěděl po telefonu, tak jsem odpověděl jo, tak jsem to takhle přidržel a pak a řval jsem, byl jsem z toho nadšený. Takže i kdybych teď umřel, třeba po cestě domů mě někdo přepadne, znásilní, zabije, okrade, tak můžu říct, že jsem byl na velkým plátně, takže děkuju na druhou stranu, že jste mě vybrali. Počkej, ale my jsme nevěděli, že to bude na velkém plátně a věděl jsi, že to bude studentský dokument. Víš co, jako studentský, to negarantuje kvalitu. Tak když byl malý potles, tak to chci trošku zvětšit a i tímhle víš. Takže nejlepší studentský dokument. Máte celkem jako dost lidí, kteří vás sledují. Na druhé straně si myslím, že jako spousta třeba taková to vnímání těch, řekněme, tradičních médií je, že jako, já nevím, YouTube nebo YouTubeři jsou pokleslí a tak dále. Jak se to vysvětlujete? Jo, že vlastně sleduje to strašně moc lidí, jo, prostě sleduje to stovky tisíce lidí, ale na druhé straně tradiční média třeba na to pohlížej nějakým způsobem. Tak zase, když se to vezme, tak spoustu lidí sleduje televizní noviny, že jo? Přesně tak. Já je nesleduju. Já nemám televizi. Vracím. Jaký to pro vás bylo, protože víš, vy si ta svoje videa vymýšlíte, tvoříte, stříháte a tak dále. A tady do toho jste nemohli zasáhnout, že jo? Jako tady ten finální výsledek byl na někom jiným. To je nejúžasnější pocit, který existuje. Jako člověk prostě natočí něco a potom dělejte si s tím, co chcete. A výsledek byl mnohem lepší, než kdybych na tom dělal já, takže já jsem byl spokojený. To není tak úplně pravda, protože já jsem jako do toho přispěl, protože jsem jim pořád do toho kecal, takže když jsem třeba řekl, aby začali natáčet, tak oni fakt začali natáčet a myslím si, že ta moje rada možná stojí i za tím, že dneska tady ten film jste mohli vidět. Já jakoby hrozně moc děkuju, bylo to super a bylo to rozhodně jako nezvyklý, musím říct, že nevím, prostě se něco natočilo, neměli jste to na starost, ty záběry jste neměli u sebe v počítači ten večer, neměli jste i na harddisku externím, aby se to náhodou ztratilo a bylo to hotový a bylo to skvělý, takže pecka, jako zajímavý pocit.